poslal tě někdo k zemi jako káočkem? Jedno jediný káočko, kdy jsem dostal, jinak já jsem měl, většinou moje zápasy končily před limitem, že já jsem dával, ale jedno jediný jsem dostal a to bylo v Anglii a to se přiznám, že to jsem si hodně nabil. Jako vypínačka úplná. Tak to mě právě zajímá, jaký to je. Skvělý. To je hrozně příjemný pocit. Oni se toho lidi hrozně bojí, ale ono to je takový, to je jenom na chvilku zapnění a prostě... A pamatoval jsi si ho potom, protože jo, hodně lidí říká, jako, že se probudilo v šatně třeba, nebo něco takového. To už pak je daleko těžší, tenhle ten otřes mozku, ten nemám já rád, ten jsem taky nikdy nezažil, ale je to prostě, fakt mě to nevadí.